Bezbytostné. Slovo bytostné je tvůrčí výraz. Je tak obsáhlý, že si o něm lidský duch jako částečka stvoření nikdy nebude moci učinit správný pojem. Opakem výrazu bytostné je název bezbytostné. Co znamená bezbytostné, si člověk může představit ještě méně. Bude o něm mít vždycky nejasnou představu. Protože bezbytostné je něco, co mu provždy musí zůstat záhadou. Nemůže si o něm sformovat ani pojem, neboť pro bezbytostné neexistuje v rámci představ lidského ducha žádná forma. Abych vás však přivedl aspoň trochu blíže k porozumění, nahradím tyto tvůrčí výrazy pozemskými, i když mohou být jen slabými stíny skutečnosti. Jako bytostné si představte závislé, a jako bezbytostné to jedině nezávislé. To vám, lidsky myšleno, poskytne nejlepší možnost se věcně přiblížit podstatě, i když ani tento výraz nemůže vystihnout nebo označit, co to skutečně je, nebo jaké to je. Co to je, byste nikdy nemohli pochopit, ale o tom, jaké to je, si tímto způsobem můžete učinit aspoň přibližný obraz. Bezbytostné je tedy to jedině nezávislé, zatímco všechno ostatní je na něm v každém ohledu závislé a proto se označuje jako bytostné. K bytostnému patří i všechno duchovní a právě tak i všechno božské. Bezbytostný je jedině Bůh. Z toho tedy vidíte, že mezi božským a Bohem je ještě veliký rozdíl. Božské ještě není Bůh, neboť božské je bytostné, Bůh však je bezbytostný. Božské a vše ostatní, co existuje, je závislé na Bohu a bez Boha nemůže existovat. Bůh však je skutečně nezávislý, chceme-li k tomu použít pozemských pojmů i když tyto pojmy přirozeně nemohou vyjádřit to, co to skutečně jest. Vždyť pozemské nebo lidské pojmy takovou velikost nedokáží obsáhnout. Bůh tedy není božský, toho si dobře povšimněte. Nýbrž Bůh jest Bůh, neboť je bezbytostný a bezbytostné není božské, nýbrž Bůh.